Takže máme u mikrofonu Dana Vota. Dané, prosím tě, premiéra Jara 4-4. Viktorka Žižkov, jak bys to hodnotil? No, poprvé zápas samozřejmě zklamaný, protože první polčas to nezvládli, prohráli jsme 2-0. V kabině jsme si řekli, že jsme nějaké změny, druhý polčas 20 minut výborný, kde jsme 4 góly, vedli jsme 4-2, v podstatě už jsme to měli nějak klidu dohrát, místo toho jsme dostali gól ze standardky, který Viktorku zase posunul a měli o co hrát. A měli jsme nějaký velký šance, který jsme nedali a bohužel se pak z jednoho útoku dostali čtvrtý gól, takže 4-4, takže pro mě velký zklamání, zajímavý výsledek, ale i hra v prvním poločase nebyla vůbec dobrá. První půle 2-0 jsme prohráli, proč teda, jako říkáš, že hra nebyla dobrá? My jsme se nedokázali poradit s tím blokem Viktorky, kdy oni opravdu jakoby nás nechali hrát a prostě stáli v hlubokém bloku a dělali nebezpečný rychlý breaky, kdy ze dvou se dostali gól a nebyli jsme na to připravený moc a neporadili jsme s tím blokem. Hráli jsme to stereotypně bez pohybu a nešlo se dostat. Na druhý půl neskutečný obraz za 24 minut 4 góly. Šel tam Dan Urban taky, který se na tom podílel a vedli jsme 4-2. Na mužstvu byla vidět obrovská euforie, ale potom jsme trošku ustoupili z té hry a soupeř vyrovnal. No, já si nemyslím, že jsme z toho chtěli moc ustoupit. Prostě problém byl, že se neudělali standardku a soupeř si trefil. A dostal se na 4-3 a tím ožil, takže z toho my jsme vlastně sami dostali do sedla a podali ještě jeden gol. Zase po naší chybě, bohužel. Co z toho vyplývá pro další zápas? Nebylo z toho nic, tak stražili jsme další dva body, což prostě jsme nechtěli. Stražili jsme nás na další místa, který jsme měli. Takže jdeme dál a musíme se z toho jenom poučit. To je celý. Děkujeme, nejsi hezky.